Ahoj. Ahoj. Vítáme vás Ahoj. u dalšího videa na Fitness 07. Jsme tady stále s Peťou Havlíčkem a s Jirkou Ptáčkem, s fyzioterapeutem. Kdo neviděl první video o fyzioterapii, tak se podívejte na úvod, tam Jirka vysvětluje něco o sobě, vysvětluje rozdíl mezi chiropraktikem, fyzioterapeutem, masérem. masérem. Mrkněte se na to, ať víte ty základy, a my jenom dneska tohle video pokračujeme vlastně v dalších otázkách, protože jsme ne, nestačili všechny, bylo by to příliš dlouhý, ale jakož chcem udržet vaši pozornost, tak jsme řekli, že to rozdělíme do dvou videí. Takže se nebudeme zdržovat a půjdeme rovnou na to. Ale začneme si úplně klasikou, častou bolest spodních zad při tréninku nohou, co to může způsobovat. Tak, co to může způsobovat? No těch důvodů může být mnohem víc. Může to být právě tím, co jsme říkali už v tom minulém videu, když nefungují dobře ty svaly, ty mají stabilizovat tu páteř. Takže vlastně ta koordinace toho, toho břišního lisu s těma svalama kolem té páteře. Tak to může způsobit tu bolest, že vlastně jsou přetížené ty extenzory, ty střemáče té páteře, který ho nemají toho dobrýho protihráče v, tom, v těch břišních svalech. Uh, tam vlastně třeba u toho dřepu, vlastně, jo, oni se to na nohy, ale já jsem se to vztah hodně k dřepu, protože tam si myslím, že to ty lidi asi pocitují nejvíc, tak tam nebo vlastně... nebo leg tam je to hodně cítit. Nebo leg Tak uh, tam vlastně, když uh, už jenom se ten hrudník jenom trošku vyklene proti té pánvi, který vlastně ta bránice by měla být nad tím pánevním dnem správně, tak tam začnou úplně jinak působit ty síly, jinak tam může to břicho a právě pak se přetěžují ty střinovači té páteře. A to je ta bolest, kterou ty lidi můžou pocitovat, ale hlavně je tam potom riziko zrychleného rozvoje těch degenerativních změn, jako jsou právě ty posuny těch obratů na to nejvíc, nejvíc si ty je právě ta oblastí L5S1 mezi pátým bedrním a tím, s tím sákrem, tím křivou kostí. Tam vlastně je ten úhel takový, že ten obratel může hezky kloutat směrem dopředu, je to dost častý onemocnění degenerativní a myslím si, že právě s nějakou velkou zátěží, když to bude člověk, člověk, dělat několik let v kuse špatnou technikou, tak si k tomu může hodně napíhat. A dalším důvodem si myslím, že může být právě omezení rozsahu těch kyčlích, proto jsem to vlastně dal dohromady. Mm -hmm. Protože dost často člověk vidí, že lidi mají potřebu dělat ten hluboký dřep až na zem, ale ty jejich kyčlen to prostě třeba ani neumožňují. A to je další věc, kterou jsem vlastně chtěl říct, že ne každý tělo, ne každý kyčle jsou vytvořeny k tomu, aby jsem třeba skákal přes překážky nebo abych dělal hluboký dřepy. Protože na to potřebuji mít velký rozsah do té flexe, do toho pokrčení, ale i do těch rotačních pohybů. A jsou prostě kyčle, který to tomu člověku neumožní. V těch kyčlích je tam spoustu věcí, které určují ten rozsah toho pohybu a může to být i relativně zdravý kyčle, ale prostě mají třeba jiný úhel který určuje rozsah toho pohybu do těch rotací. Takže to jsem chtěl jenom říct, když jsem to čet a chtěl jsem to vlastně zmínit, že já nemám rád ty videa, kde prostě někdo řekne, on nedělá dřepy na zem, to je sračka. A, a vlastně ty se mu to třeba ani neumožní. A když to bude dělat, tak se tím reálně poškodí. Tohle je super, že si řek, takže za tebe jsou lidi, kteří nikdy nebudou třeba schopni udělat hluboký Ano, dřeb. určitě. Třeba lidi, co mají dispázy, kyčení v klobu, což je trošku extrém, ty v životě neudělají dobře dřep, ty v životě neudělají dobře mrtvý tah, musí si to prostě upravit tak, aby to svoje tělo nehuntovali a aby si tam ty změny, které u těch dispází, jsou, artrózy, osifikace, aby tomu nešli naproti. Je to i u zdravých lidí? Může být jejich flexibilita v těch kyčlích tak jako omezená? Jo, jo. To, to, jsou ale ty funkční poruchy, kde vlastně my obecně dělíme se já, když to zjednoduším, na strukturální poruchy a na funkční poruchy. My jsme to trošku nakousli. Ty strukturální poruchy jsou takové, kde prostě ta struktura, jak tomu napovídá, je nějak špatně narostlá. Takže třeba to jsou těch kyšlí, třeba ty dysplázie, ty jsou asi, to je asi největší strukturální porucha, která ty může postihnout. A pak tam samozřejmě artrozy do toho patří mm -hmm. a další takovýhle onemocnění. Uh, impingement a tak dále, tam toho je víc. A potom jsou ty funkční poruchy, kde vlastně tím, že já mám špatný řízení toho pohybu, používám špatný pohybový vzory, tak se mi ty rozsahy pohybu postupně omezují. Mm -hmm. A to vlastně je u těch kyčlí krásně vidět, tam nejčastěji byla omezená vnitřní rotace a extenze, to zanožení. A do toho se dá u těch lidí, co jsou zdraví strukturálně, relativně snadno vstoupit, třeba toho tou reflexní lokomoci, kterou používám, ale i cíleným cvičením a tím se ten rozsah pohybu vlastně zase postupně zvětší do plného rozsahu pohybu. Takže de, de, ale jako ano, i lidi, kteří nemají strukturální lézy, nějaké poškození toho kloubu, můžou mít výrazně omezený rozsah pohybu. To je strašně důležité jako pro lidi říct tohle, protože se to doufám říct, že bude furt 99% trenérů, který budou tvrdit prostě, dokud se naučíš hluboký dřeb. Jo, jo. Je to to hrozně, to mě to, hrozně, to hrozně rozčiluje tohle, protože prostě fakt jsou lidi, a to nejsou ani fakt patníky, kteří prostě v životě neudělají překážkový se, kteří hmm. který prostě v životě neudělají hluboký dřeb, který to prostě nemají v tom kloubu, a když to do toho budu rvát, tak budu poškozovat ty vazy, budu poškozovat tu chropavku a půjdu si naproti tomu, že prostě budu mít ten už v 60 letech, 50 letech, ano, prostě bolesti zad a kyčlí. Takže já si myslím, že u těch zad a i obecně, co mám lidi v ordinaci, když je bolej záda, tak dost často kdybycky esíčka, ty oblasti těch dolních zad jsou právě z kyčelních kloubů mm -hmm. a z té střinovací funkce, ty kyčelní kloubu kloub a ty nohy jako takový. To znamená, začíná to už tohle to všechno může začínat kdysi, kdysi dávno v minulosti, když jsem opustil to správné zvedání těch předmětů ano, a začal jsem napřimovat ty nohy a vohybat se. Tak. Jo, Takže... a začal jsem ty činky tahat tak, prostě, že jsem se na to nesoustředil, tak jsem si vlastně ten špatný stereotyp vlastně nějak zafixoval a teď on to používám pořád v té spontánní hybnosti, v té chůzi před zvedání břemen kdykoliv. Jak dlouho trvá, než vlastně přeprogramuješ tenhle pohybový vzorec? Protože to, to už jsme trošku v neurologii a v dalších věcech, že jo? To znamená, a... já tady 30 let něco dělám blbě no. v rámci pohybového vzorce, 30 let mm. se ohybám s napnutýma mm. nohama. Mm. Jak dlouho máš zkušenosti, že vlastně trvá, než ten člověk se, a... než se mu to naprogramuje jako nový vzorec chování a druhá část, jestli vůbec... To lze. to lze ještě dosáhnout. Mě to lidské tělo pořád překvapuje v tom, co hrozně dokáže vymlátit i třeba ve relativně vyšším věku. Jo? Takže jako de to vždycky, jde to v jakýmkoliv věku, samozřejmě to má potom nějaké omezení vzhledem k té struktuře, která už tam s tím věkem přichází, to poškození, ty strukturální poškození. Jde to, ale je to vždycky běh na dlouhou trať. Třeba ty profi sportovci, u kterých se to vlastně řeší, ty boje v ta náprava, tak to je práce na několik měsíců. A oni vlastně musí počítat s tím, No, by měli s tím, že se jim třeba na chvilku ta výkonnost i zmenší, protože vlastně používají ty pohyby stereotypů, to vlastně není pro něj vlastní, ten spojový stereotyp. Mm -hmm. A chvilku trvá, než ten mozek to zakomponuje do ty spontánní do toho cvičení, ale pak z toho těží v tom, že prostě nemají ty úrazy. Ale opravdu jde to u každého. Mám třeba případ jedné paní, který bylo 68 let, měla endoprotezu obou kyčlí, měla prostě obrovský potíže, že jí brnily ruce. Ale mě samotného, jak se za dva měsíce dokázal změnit. Mm -hmm. Ale je fakt, že ke mně dvakrát týdně, kde jsme dělali tu Vojtovku, a doma makala každý den. A to, co si třeba hodinu, hodinu a půl denně. Tam je otázka, že asi to, co jsi ty, ta, ta dlouhodobá, vytrvalá, cílevědomá práce, že? My jsme teď měli zrovna člověka na neurotechnologie. Kdy se řešila právě to, jak se rychleji vlastně překódovat určité věci v mozku. A nemusí to být jenom pohyb, že tam máš v tom podvědomí, tam těch věcí je zakódovaných spousta. On říká, že zkoušeli i třeba pomocí hypnos. Mm -hmm. Za tři měsíce to bylo zpátky. V tom původním modelu, přestože to tam v úvozovkách smazali, uhum. Uhum. tak se to objevilo znova. To znamená, jediný asi, co tady funguje, je to, to dlouhodobé přeprogramovávání. Tak. Vlastně a pak to všeho, a nesnažit vlastně nesnažit se, se to urychlit jo. a udržovat, to zná napřed jako opravdu otrocky vědomě, ty věci dělat do té doby, než se stanou tím automatickým tak. a podvědomým. Jo. Kde to vlastně to člověk, to to tělo, to vezme do té spontánní hybnosti, do toho, když se hohnu pro pastelku, když dělám cokoliv, tak <coughs> tam to tělo potom ty kvalitnější zory, které mu nabídnu, začne používat. A když už teda u toho jsme, tak je dobrý si myslím, aby ty lidi věděli, že když na tu fyzioterapii jdou, tak přesně, že to nečekat, že když mají potíže 30 let, takže během jedné terapie zmizej. Občas se to stane, ale je to dost naivní. Jo, když mě něco bolí, že se to nějaké potíže, tak nemůžu čekat, že během jedné terapie udělám zázrak. Hmm. Během, já během terapii můžu dělat docela velký posun, ale ty lidi prostě musí makat doma. Když nebudou nic dělat doma, tak dobře, vždycky přijdou, já je trošku zpravím, ale oni se potom zase postupně rozbijou a takhle prostě budou ke mně chodit pořád. To jsem já. No. <laughs> a to já si myslím, že to je to, co si lidi strašně pletou. A rozdíl mezi fyzioterapií a masáží je v tom, že ta masáž, se tam jako vyplesknu a někdo jo. na mě hodinu jo. řádí a já odcházím a mám pocit, že se něco děje. Když to ta fyzioterapie, ten terapeut je začátek něčeho, co pak já musím dělat a kdy ano, musím s tím terapeutem určitě. jako velmi aktivně spolupracovat pokud jako sám jo. se sebou jo. navíc, pokud si nějaký výsledek, že to není o tom, že tam se mnou jedno někdo dvakrát pohne a, hmm, hmm. a přiloží mi baňky a všechno zase bude dobrý. Jo. Ale dělou se i zázraky občas. U občas Jirky vždycky. Jo. U mě <laughs> ne, ale třeba u, u mojí verči, to je hmm. jako. Já jsem vlastně s jirkou byl poprvé, když jsem měla problém s zárama uh, velký a já už jsem jakoby skeptický k tomu. Já nečekám od nikoho, že mě jakoby hned uzdraví, nevěřím, že prostě všechno jde nějak vyložně jako vyřešit, ale, ale znal jsem jakoby tvrdý praktiky docela, fyzioterapie, a mě, pro mě to byl jakoby šok, když jsem byl u ryky, protože jsem tam jako ležel třeba už, já nevím, 10, 20, 30 minut a říkám si, tak kuro, kdy to přijde? Kdy přijde tak jako hrozná bolest, víš? Jakože, no. A on kdyby po mně nechtěl nějaký jakoby malý pohyby tady mě kolenem nebo loktem, tak jsem si říkal, abychom usnul. Já měl mě pocit, že usnu. Já jsem ani nedotýká, a ona fakt to pomohlo. A proto jsem, uh, proč to říkám, proto jsem tam uh, to počlo verčů mojí, protože to trpěla těmi migrénama. A měla leta letoucí, ale třeba každý druhý den migrény, každý druhý den. Začalo se změnilo počasí jinak nebo cokoliv, a ona tam byla jednou jedinkrát, a je to půl roku, a jí prostě nebolí, nemá migrény. Takže tam je ještě jedna zásadní věc kterou, to je trošku už někde mimo a na tu by nám tady spíš líp odpovídal třeba Maroš uh, musí chtít. Ten vnitřek musí chtít to pustit, protože pro spoustu lidí ten život v té bolesti je to, co znají a z čeho neradě odchází. Prostě je to pro ně takový to bezpečný prostředí. No to ona chtěla tak. Jasně, chtěla, proto jsem říkal, musí chtít. Jako opravdu ten člověk potom musí chtít, ale já znám celou řadu lidí, kteří prostě se jenom chodí ujišťovat o tom, že jsou nemocní, protože mm -hmm. pro ně to, to nejhorší by bylo, kdyby se z toho náhodou dostali ven, protože oni by si s tím potom už neporadili. Já vím, že to zní možná pro spousty teď paradoxně, ale pro ně to je jako prostředek existence, prostředek získávání věcí, že jo, a tak dále. Je to manipula, manipulativní technika ve spoustě případů a tak dále. Já vím, že to je jako velmi, velmi kontroverzní, ale, ale zažil jsem to už moc krát i třeba u hubnoucích, že se najednou lekli a přestali a vrátili se zpátky. Jo, Že vlastně potom mohli říkat, já jsem tam celé Ne, jako ne, ne, štěj... že, jako, že se najednou začalo něco dít a oni to neznají. že po, Třeba po 30 letech se najednou začalo něco v jejich životě měnit. Mm -hmm. A se fakt mm -hmm. lekli. Mm -hmm. A vrátili se zpátky. Zajímavý. No, pokročíme teda dále. Z tohohle papíru, ale ukončíme ten papír. Je pravda, že při disbalanci bych měl cvičit pouze s činkami a nepoužívat stroje a osy? a potom pod otázka, jak napravit disbalance. No, to jsme se vlastně o tom bavili. Ty disbalance vznikají nejčastěji z právě z toho, že ta funkce, to řízení toho pohybu není úplně ideální. takže to, anebo třeba, že dělám nějakou jednostranou aktivitu, hraju třeba tenis, takže jenom jednu ruku používám, kde prostě máchám to jednou rukou, nebo jakýkoliv sport, kde vlastně je to jednostranné přetěžování, tak to k těm vznikům těch disbalancí může taky výst. Uh, takže jsme se o tom bavili, jde to změnit, ale trvá to nějakou dobu, než prostě já sáhnu do toho řízení toho pohybu. A vlastně na to jsem si taky já nad tím přemýšlel a my myslím si, že je nutný. Tam byla otázka, že jenom činky můžu používat, ne a ne, a ne osy, a ne stroje. Ne, ne stroje. No, ne, jako že ne tom, běž, jenom, jenom to je to, co říkám já, ale když mám někoho s balancem a říkám, hlavně nedělej furt bench pressy s velkou osou. Netlač jasně, jasně, s velkou osou. Jo, jo. unilaterálně s těmi Jo. Uh, obec, obecně ta práce s těma jednoručkama je docela užitečná, nebo, nebo tak, že jedna ruka je ta opěrná a druhá je ta pohybová, ta fázická, to je pro to tělo výhodný, mm. to klidně o tom rozeberu. Ale, ale, když člověk se naučí s tím těm dobře pracovat, jak jsme se tam bavili, zapojit ty soli správně, nastavit k tomu správně ten trup, všechno, tak klidně ty disbalance ocvičí odcvičí i s činkou nebo ze strojem. Mm. A navíc jsou stroje, které mi umožňují odcvičit jenom jednou rukou. Když přece nemusím tahat ten, tahám na záda cokoliv, tak nemusím dělat to dělat do Jo, Takže můžu to dělat klidně jednou rukou. Takže já si myslím u těch disbalancí zase se podívat na tu funkci, na to, jak jsem schopný na těch, když mám třeba nohu, jedna, která mě špatně nese, kde mám špatný to všimení, tak tam prostě nemůže být ani tak dobrá ta trofika těch svalů. Takže proto ta noha třeba je menší. Takže já když šáhnu do toho, jak se na tu nohu si schopný stoupnout, jak zapojím ty svaly kolem té pedel, které dost často nefungují, tak pak najednou mi ten zadek naroste, protože ty svaly najednou umějí fungovat a ta trofika těch svalů hmm. se zlepší. Takže do toho bych já se snažil zasahovat. Jo, pak to může pomoct, když já vědomě si na tom lekpresu dám jenom jednu nohu a řeknu si, dobře, teď na to budu makat, uvědomím si, jak tam ta noha je, jak jsem nastavený, jak mi maká břicho, jak mi funguje trup, jak mi funguje zadku a dělám jenom tu jednu nohu, to posilování, tak se do té nohy prostě nutně dostanu. Víc než když tam budou obě nohy. To klidně můžu. Ale rozhodně by jsem nevynechával cviky s osama. protože to jsou cviky, které mám hrozně rád. Třeba dřet, mrtvý tah a ten cviky. Jsou těžký, ale jsou hodně dobrý. My jsme u toho mrtvého tahu, Říká, že má... <laughs> ty říkáš, že máš na mrtvý tah jako fyzioterapeut, no, klasický mrtvý uh, tah. Já mám mě... radši popravdě ten sumo, kde vlastně ty nohy jsou nohy jsou trošku nastavené do větší šíře, jsou tam trošku ty zemní rotaci, uh, ale je to tím, že, že mám nějaké omezení v kyčlích, takže nemůžu dělat klasický mrtvý tah, abych ho udělal dobře. Zdravý člověk, když si pohledá techniku, tak to pro něj si myslím, že může být dobrý cvik. Tam je s otázkou, vždycky, a to je otázkou, jestli zdravý člověk, který nechce závodit ve strongmanech nebo ve spírání, potřebuje na mrtvý tak zvedat 200 kg. 250 kg. Takže když ten člověk tam dá 80 kg, udělá to precizní technikou, tak je to úžasný, komplexní cvik. A když má dobře pohyblivé kyčle, k tomu stvořený a umí pracovat s tím, pardon, s tím tělem, tak pak to pro ně je úplně boží cvik, kterým spláchne všechny možné problémy od bolavého hrudníku, bolavý chramen, od bolavého krku, po prostě bolesti zátky, kyčlí. Když to dělá dobře, tak ten cvik je úžasný. Ale je tam to velký ale. Ale jsme přesně u toho, to je to A, ale to B, že když už někdo dělá klasický mrtvý tah, tak je to o tom, a já chci zvednout co nejvíc. No jasně. A tam začíná prostě úplně, tam trpí ty zára, těch se kulatí ty zárady. Tak, tak, je to jako... tak. tak to, to je... Tohle podle mě nejde moc oddělit, protože každý, nezažil jsem někoho, kdo nesklouznul, mrtvý táu k tomu. Dneska si tam to píharku. Zkusím, Přičku. kolik zvednu. Ono, když to člověk udělá dobře, to se mi říct, že když to udělá jednou, takže se mu to stát, může samozřejmě, riskuje tam to zranění, protože ten svalový třes, který tam je vidět, už znamená, že tam to řízení toho pohybu není úplně ideálně a že ten nervový systém je prostě přetížený. Mm -hmm. Takže stopka, to znamená, promiň, že jsem do toho skočil, pro mě ty zazněla zásadní informace, to, když se objevuje svalový třes u svalu, znamená, že můj nervosvalový systém začíná fungovat nesprávně. Myslím si, že jo. Nerad bych sem do toho zabrušil, abych to nemusel vybrušovat, tak říkal no. ten náš slavný politik. Ale, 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 ale myslím si, že, jo, že jsem že to slyšel, ale ale nedokážu mm -hmm. to neurologicky popsat, čím to je. Mm -hmm. To se ne. Ale myslím si, že tak je. Spíš že prostě... To je už to známka to, že ten skálně ten... přes svůj hranu. Jako a, a že ten systém mm -hmm. prostě je celkově přetížený. Jak tam je ten třes, tak už si můžu být skoro jistý, že to nedělám v dobré kvalitě. A jak to sám říkal, u těch maximálních vah, to, když to, to prostě mm -hmm. je vidět, že to není v dobré kvalitě. Tedy tam jsou kifotizovaný, klepou mm -hmm. si jen tam nohy sem, tam prostě nejsou v těch nohou dobře chycených, v té opoře. Takže tam to riziko to urazuje samozřejmě mnohem větší, než když si dám 50-60% mm -hmm. svého maxima, udělám si víc opakování, pohydám tu formu, pak je to úplně něco jiného. Já teda jsem velký zastánce, když už tak jako rumunských mrtvých. Já vložně spíš na ten zadní řetěz ze a to, mm -hmm. než, než ten... Ty, kdy se dělají dobře, tak jsou super, ale ty mi připadají, že jsou strašně těžký. Jsou S těžký. těma třeba já boju jako do dnes, když je zkouším cvičit sám. Ty jsou fakt těžký. Jsou hodně těžký. A samozřejmě na to ego tam mi jde, nebo nezvedá se takový, taková no, váha, no, Ale, ale na druhou stranu, já když to jakoby vidím, kolik lidí je ve skutečnosti jako koncipovaných, které by dokázal dobrý mrtvý tak. Hmm, že hmm. to je mě taky se dělá mrtvý, tak vždycky. Ale přesně, když se dá těch 50-60 váhy. Mm -hmm. Jak už jsem šel jakoby na rámec, tak víže to tělo prostě to není pro něj přirozené. Je, je to strašně těžké. Jo, jasně. Těžký cvik. Pokud se člověk, který má krátký holení kosti, krátký stejně dlouhý ruce jak v opičách, tak pro něj to je super. Protože, mm -hmm. Ale spoustu lidí fakt zvedá z mrtvých tak, takže mají záda úplně předkloněný. Jako odrovně, to, no, je. No, no, no. to musí být. Já ty zahodím své ego a přiznám se zcela bez že vůbec nevím, o čem se bavíte, protože já klasický mrtvej tah, nevím, co je sumo mrtvej tah, ani vůbec už nevím, co který si aspoň trošku dokážu představit, ale rumunský mrtvej tah, ten si fakt představit nedokážu. Mě to už tam evokuje. Konečně se cítí trochu blbě. To je, když vám mluvím blbě. Nebo něco, že to já taky občas mluvím o TV, že a já. Ale A vůbec nevím, o čem mluvíš. <laughs> je, jo. Takže tady no, Ne, tady ne. My se umíme přiznat, že něčemu nerozumíme. Jako Pak mi to, prosím, no. jak mi ukážeš rumunský mrtvej, tak, tak mi to jo. docela zajímalo. Tak jo, tak. No, ale tak. jinak stejně stejný problém můžou mít lidi třeba právě u těch dřepů. Mm -hmm. To je taky skvělý cvik, ale je strašně těžký. A taky vyžaduje právě dobrou mobilitu v těch kyčelních kloubech. A to jako hodně dobrou. A pak práce s tím středem toho těla, s tou, s tou páteří, s tím napřimením té páteře. Dřep je taky těžký. Třeba, jak říkáš, ten dřep je hodně složitý pro strašně lidí. Nejčastěji, když oni nadzorávají paty, hmm. to je jakoby velká příčina, nebo kolena do předu, nebo kulacení zad, velký předklony. A pro někoho je to jako fakt, jako kolena k sobě strašně dávají ten nejčastější. Tak A padají třeba v těch kotnicích, do ryní, tady, tam je ano, ano. často vidět u těch dřepů. A pro ně třeba zase dřep a je, je de facto asi nejsnažší pohyb, co je? Mm -hmm hluboký dřep, jako mě to mm -hmm. problém nedělá. A je hrozně paradoxně, když jsem měl, já to nemám potvrzení papíru, ale myslím, že jsem měl tu vyhřezlou plotínku, mm -hmm. ale hlavně jsem měl to esíčko, to u mě mm -hmm. vidíš, jak já jsem mm -hmm. taky zkroucený. Ale když jsem, a to byla doba, to mi bylo, já nevím, kolik, 23, to je strašně tak zpátky. A to byla doba, kdy jsem měsíc fakt nemohl ani jako sedět, nemohl jsem sedět ani stát. Byl jsem celý zkroucený, nespal jsem bolestma, a ah, bylo to i skřívlí, potom mě se hrát a to jesičku a vlastně jsem necítil celou pravou nohu, mm -hmm. to jsem ti říkal na dotyk, jenom mě brnělo chodidlo. Ale když jsem, když jsem pak se vracel z té rekonvalescence, tak jediný, kde mě nebohly bedra, byl hluboký dřeb. Žádný přítají před klonu nebo tady bych dělat nemohl, ale hluboký dřeb mi absolutně nedělal problém. Dá jo. se říct, jakoby, čím to je, že mi to jako nespůsobuje problém takhle velký uh... rozsah? No, protože máš asi na to uspůsobený kyčelní klouby, který nemají vlastně omezení do té hlubokých flexe takže jsi schopný to udělat s tím, že máš dobře zajištěnou tu páteř u toho těma svalama, vazama a vším okolo. A taky při tom dřepu vlastně dojde k protažení těch některých svalových skupin, které dost často způsobují ty bolesti, jak si říkal, kolem toho SIčka, tak vlastně to dost, často dělají i jak iliopsoas, to je sval, který je ale i svaly kolem, kolem trochanterů. Mm -hmm. Ty svaly, co má na starosti rotace, ty se vlastně hezky protáhnou během toho dřepu. A když ten dřep uděláš vlastně dobře, tak to tělo necháš prožít to dobrý střímení a dobrou funkci toho svalu a tím pádem se tím může ulevit. A třeba právě to, když, jsme, když se vrátím k tomu třeba stretchingu, to jsme brali minule, tak když ten dřeb uděláš fakt dobře, tak tomu proto tělu děláš mnohem víc, než když to budeš trečovat ten zadek a ty hamstringy a všechno jak divej a stihneš to během jednoho cviku, který vlastně naaktivuješ dobře střed těla, naaktivuješ dobře ty svaly a necháš ty svaly prožít právě tu práci i v tom protažení, v té excentry, což hmm. pro ty svaly je docela dobrá škola a v tom rád taky cvičím, že vlastně ty svaly dost často neumí pracovat v tom protažení, v, tom, v té v excentrické kontrakci. Takže jo. Super, jsou hrozně zajímají poznatky pro lidi, si myslím tohle. Mě vždycky fascinuje, když se fakt dívám na malý dítě, když si jde něco vzít, jak udělá ten nádherný dřeb s těma rovnýma zádama a sedne si hezky dolů jo, jo, a pobere. Ty, kdy, mi to přestá, kdy mi to začínáme zapomínat, tenhle pohyb? No, vlastně my tímhle, tím vývojem toho dítěte, tu, tu, tím se vlastně dost metodik vlastně inspiruje a ty pozice vlastně používá v té terapii, třeba ta dynamická neuromuskulární stabilizace. Ale kdy to zapomínáme? No, uh, problém je v tom, že takových 25 až 30 lidí ten vývoj nemá úplně ideální, co týče ty tý kvality. Takže oni vlastně už uh, to řízení toho pohybu nemají úplně stoprocentní, mm -hmm. tu kvalitu, tu a tím pak vznikají ty funkční poruchy a to omezení toho rozsahu pohybu. Takže vlastně tě, to je jedna skupina lidí, že vlastně zhruba nějaké jdeme tomu 70-75% lidí by se dalo říct, že mají ideální řízení toho pohybu, že vlastně tam to riziko je menší, ale prostě 25% až 30% má to řízení pohybu horší, takže budou náchylnější k urazům a těm funkčním poruchám, který vlastně u nich vznikají. To je jeden faktor, který tam hraje roli u těch funkčních poruch. Další faktor, co bude hrát roli, je ten životní styl. Je prostě to, že to dítě fakt si během toho dne do toho dřepu dřepne třeba stokrát, když si pro něco se dá. Ale lze po těch čtyřech i dost často, když už umí chodit, a, a vlastně používá ty modely, který každý ten model, který dítě použije, si to tělo vlastně obohatí na nějaký nový pohybový dovednosti. A to dítě pořád aktivně používá, i když vlastně třeba už umí chodit, tak si občas po těch leze, čtyřech poleze. A my vlastně jako dospěláci tyhle modely vlastně opustíme. My chodíme po těch dvou. A jako jak často si člověk dřepne, jak často si udělá šikmý set a ten ty vlastně komponenty, které jsou důležité, my to vlastně přestaneme používat. A ten mozek to postupně vlastně zapomene, přestane to používat a překryje to těma redukovanýma hybnostma, tomu říkají třeba Vojtovkáři, těma, těma ne úplně kvalitníma zóna pohybovýma. Mm -hmm. A, vlastně úkol té fyzioterapie, si teda myslím já, je to, pracovat i s tím mozkem a připomenout mu, že vlastně kdysi dávno tyhle ty lepší pohybový zady měl k dispozici, a vlastně postupně se, ať už dělám jakoukoliv metodiku, to tomu čemu nabídnout a přeprogramovat ten nervový aby to používal znovu v té spontánní hybnosti. Takže můžeš si dát teďka Erku po tom, co řekne na physio-couching. To je vlastně víceméně tak jaké mentální coaching, kdy vlastně se učím pracovat s tím mozkem, s těma myšlenkama, hmm. přeprogramovávat, že jo, mluvil i o vizualizaci, že jo, spousty těch věcí. Tak vlastně tohle je fyzio že přeprogramovávám pohybový vzorce, tak aby jo. se do toho, jo. Jo. do toho dostal. Používám k tomu spoustu technik, třeba i nějaký manuální, abych uvolnil nějaký svaly v nějakém hypertonu, v nějakém napětí, ale vlastně jo. Mm -hmm. e, můžu ještě jednou odbočit trošku. Že pro mě ty děti jsou pořád obrovský fenomén. A, a my jsme v podstatě děti dneska vyizolovali pohybově. Mm, protože mm, to, to minulostní bylo to, to, že to dítě vlastně, dejme tomu, těch 6 hodin strávilo ve škole, mm, ale pak další 4 až 6 hodin bylo venku a dělalo tam za to, to, to za co se ty rodiče potom zlobili, že lezlo přes ty ploty, mm, do zahrad, mm, po stromech, mm, něco rozbíjelo a tak dále. Já myslím, že to bylo něco, co bylo jako naprosto zásadní pro kvalitní vývoj vlastně pohybového aparátu. A dneska, a teď mi to buď potvrď, nebo vyvrať, mnoho rodičů si myslí, že tady tuhle vývojovou fázi, která souvisí s tím běžným pohybem, jsou schopni nahradit tím, že to dítě čtyřikrát do týdne odvezou na nějaký sport a že vlastně pro ten jeho vývoj, i neuromuskulární vývoj, tohle to stačí. No, jak by řekl můj táta, je to lepší než rezajem řebíkem do boka. Takže jako lepší než nic, než by dítě sedělo u toho kompu pořád nebo u toho PlayStationa, to jo. Ale je pravda, že právě i u těch dětí, co mají třeba tu centrální kodační poruchu, to znamená už nějaký to horší řezání toho pohybu, se doporučuje ten co nejvíc pestrý pohyb, právě to, aby se hýbali venku, aby skákali přes ty závrady, aby lezli, lezli po, po těch, co jsou na říštích různé věci, a prostě ta pohybová pestrost a to když nemají, tak je to tak. Vlastně ten pohybový aparát se jmenuje pohybový, od toho slova pohyb. A to nám říkal už na škole, že funkce tvoří orgány. Prostě my ne nepoužívám hmm. ten aparát, tak nemůže dobře fungovat. A ta kostra a vlastně to tělo jako takový se vyvíjí až do nějakých 22 let, kdy postupně třeba i ty kosti postupně osifikujou. To všechno se vlastně ještě tvoří. A, a jo, a potom vlastně proto děti jsou třeba v té pubertě ohrožený i tou skoliozou, když se třeba nehybou, ale to není jenom tak jednoduchý. To znamená za tebe, tvůj názor. Nechci to nikde podložený ve vědě a kdy mm. kdyby se to dítě mělo začít odklánět od toho všeobecného pohybu a začít se specializovat na jeden sport v kolika letech? Jo, takhle. No, já si myslím, ale že ono, i když se rozhodne dělat nějaký sport, třeba vím, že třeba já jsem dělala karate, tak tam oni pořád s těma dětma dělali jako všestranou přípravu, i když chodili na to karate. Ale to bylo karate. To, to jako já dneska se tady takže... bavím o tom, že v pěti letech hrajou golf a podobný nesmysly. Jo, takhle. Ty jo, to je těžká otázka. Já bych si myslím, myslím, že třeba já bych to vždycky, a i u dospělých bych to fakt kombinoval s normální pohybem, pest, pohybem, že bych, já nám rád celkově, když se člověk specializuje na jeden pohyb a takže, takže dobře, když bude dělat tu dítě třeba šerm nebo tenis nebo něco jednostranného, tak bych ho aspoň třeba dvakrát týdně nechal jít si zalíst na stěnu, který, což je krásně pestřej pohybový sport, kde vlastně to tělo používá komplexně. A to by si mohlo zranit ty ruce a nemohl by šarmovat to tam ten, ten ten zásadní A vyhrát pak tím Wimbledon. Já jsem tohle no. to zažíval, že prostě ne, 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 žádný jiný sporty, než smí lyžovat, nesmí tohle, protože mm. co kdyby mm. si náhodou zlomilo nohu, nebo co kdyby se něco stalo, nemohl by dělat ten svůj hlavní sport, tak to radši zrušíme. Já mám pocit, těm rodičům nedochází, že právě, že když nedělají ty ostatní, Sporty, tak to zranění no, určitě, přijde mnohem snáš a mnohem rychleji, hmm. než když to děláte. A věřím, tomu, že bude hrozně rozdílný to, jak ty trenéři, ty děti povedou, že budou asi nějaký osycený, který hmm. to přiděžení budou kompenzovat těma cykama, co budou pestrý, To se bude asi dost slyšet. Ale vždycky bych tam volil aspoň prostě parkáty nějaký pohyb jiný, ať to prostě to tělo má jiný věmy, ať nedělá prostě furt tu jednu stranu aktivitu. A ona je jednoduchá procházka na pár hodin s těma dětma ven no, se jít do lesa. Blázky, je blázní, jako že by to ty děti dobrovolně dneska chodili do lesa, když na no, no. nejsou od malinka zvyklí, že se no, chodí no. po nohách, protože oni už ani na ty kroužky nechodí, že? No. jedou no. autem. Jo, ano, jo, ano. <laughs> a chůze je jedna z nejvíc fyziologických pohybů, takže a kor třeba chůze s holema. Mám hodně rád s tím mm -hmm. trekkingovými holema to je úplně skvělé. Takže jako... No tak teď se mi teda zodpověděl otázku, a dnesky, když to jim říkám, jako, fakt je to k něčemu, Nebo je to je, trik? Mě to Mě to, to samotně překvapilo. Já, jsem to, já to posledních pár let jenom doporučuju, ale sám jsem furt měl v sebe takovou tu mačosložku, že přece nebudu chodit s holama. Jako důchodce. Jako chodce. No. A loni jsem byl v horách v Alpách, a měli jsme jít nějakých 20 kiláků a převýšení nějakých 12 nahoru dolů. Říkal, ty, to bude hrozný. A kámo, že ale já mám navíc hole, nechceš si je půjčit? Hmm. Tak já jsem si je půčil mě to strašně překvapilo, že jsem to ušel docela snadno. A od té doby s nimi občas vyrazíme se ženou. A je to prostě úplně skvělý. Protože jak tam člověk vlastně tu ruku dostane do té opory, tak tam ten kontralaterální vzor o to víc aktivuje. Takže vlastně se mu aktivuje zase mnohem líp to břicho. Aktivuje se mu líp svaly kolem té lopatky, líp ho to vlastně napřími v té páteři. A i jsem si všiml, že mi to odemkne lepší založení zanožení extenzí v těch kloubech. Takže vlastně ten kontralaterální pohyb podporovat je super těma holema, ale je to, je to super třeba i v tom fitku. Jenže podívej se, když chodíš, kolik lidí s těma holema umí chodit. Tak, to je další věc. Jo, mám pocit, že oni to používají velmi často, je spíš jak francouzský. Tak, jo, že to mají před sebou, no, hole, nějak že to mají, se tím do těch kamenů. A různě no, no, a tak dále, že nikomu nedochází ten pohyb, je úplně, jo, jo. úplně to o je pravda, To je pravda. Jo, a je faktem to, že když já se podívám u nás ve vesnici, tak s hulkama chodí dva důchodci a já. <laughs> no, no, jo, jo. Je to tak, člověk musí zahodit to. Ego. Já jsem se to nedávno projít v parku, když bylo docela hezky mm -hmm. s hulkama a nikdo tam neměl hůlky, protože jsme jediní neměl hluky. No. Ale říkal jsem si, hele, tak mě, mě potom bude dobře, tak jsem si hodinku prošel. A ještě, a když se zuješ u toho v té přírodě a jdeš bez bot. Tak věřím, že dobrý. Hmm. Když je teplo, ty vole a cítíš mm -hmm. tu, tu zem do mm -hmm. těch nohou, to nemá chybu. Mm -hmm. Pak se tam na chvilku vypleskneš někde jenom... Jo, jo. Dobře, kluci. Tak, aby jsme... Jirka s náma ne, úplně nesouzní. Ne, já souzním, já jenom teď tady myslím na ty otázky, nebo takhle, s nuhulkama nesouzním, to je... To je já k tomu možná nejdu jednou. Já tu chůzi úplně nejsem. Ale taky ne, jsem ne, měl ne, dva ne, roky doma, než jsem se i... odvážil je vyndat vůbec, protože jsem říkal, to je fakt blbý, ty vole, Ne, je, ale přitom to je fakt dobrý. My že no. jsme taky byli na tři výletě a chodil jsem s hůlkama, bylo mm -hmm. to boží. Fakt Ale já, i s klientama, když to s nimi řeším, když se mnou řeší pohyb, já říkám, najděte si nějaký kompenzační cvičení a choďte, choďte, choďte a vyjďte mm. ty hůlky. Maria to je blbíné s těma hůlkama, to chodí jenom ty důchodci a to je to asi, jo, tam tam nejsou schopní přestoupit to ego jo, jo. a vlastně to jako se stoupit jakoby trošičku níž a přitom vlastně na tom nic není, asi si pamatuju. Jo. Já jsem říkal, že první, kdo tady u nás propagoval Nordic Walking, byla vlastně Kačka Nojmanová, která každou přípravu začínala tím, vyprávět, že si bereme hůlky hmm. a jde do Tater a chodí a chodí hmm. a chodí. Jo, jo. A i spousta teda to doporučuje, tak i doporučuju, hmm. doporuču, Jeden, co, co nás učil Vojtovku, tak přesně říkal, já těm vertebrákům, to jsou ty zbolestnosti, říkám, ať si jdou třikrát týdně na hodinu projít holema a dobrý, jo, protože víš, že většina lidí ty cyklisty hmm. tak moc nechce cvičit. Takže je posíhal, prostě chodí s těma holema, ten efekt tam je krásný. Dobře, pojďme se tady trochu dostat. Klidně se nemusíš uh, rozprávat tak moc těm otázkám, ale jsou tady takové otázky lidí, kteří mají problémy. tak zkus vždycky jenom na to odpovědět. Mm -hmm. Něco rychle je tady. Uh, například, ale kdy začít cvičit po atroskopii kolene, prasklý meniskus a jaké cviky cvičit? Tam vlastně uh, je to rozfázovaný takhle. Tam záleží u toho menisku, o jaký druh operace šlo. Tam buď to se dělá jenom prostý výmutí části menisku, nebo ta sutura to sežití. U té sutury tam to trvá díl, než se povoluje ta zátěž u toho, u toho vydání. Tam zátěž může být rychlejší. Ale to reha, vlastně tam to je rozfázovaný do nějakých čtyř až pět fází. Záleží vlastně, jaký ten nárok, ten člověk má na to koleno, jestli to je profík sportovec anebo jestli někdo chodí na houby. Mhm. Tak tam samozřejmě bude taky rozdílný, co bude cvičit na ten kolenní kloup, ale takže to, to je jako je, to většinou ty lidi podle mě dostanou ty instrukce tam, kde se tam děje operují, tak ten operátor vždycky má říct, hele, můžeš šlapat na 50% na to, nebo už na to můžeš šlapat na 100%, to určuje operátor. A většinou ty lidi docházejí, že, jsme, že vlastně v těch prvních 6-8 týdnů s nimi by měl cvičit jako fyzioterapeut. Ale co jsem chtěl i u tohle ty otázky říct, bylo zase to, že my jako terapeuti se koukáme, snažíme, se o to, snažíme dělat na to tělo jako celek. Takže nevidíme jen ten kolení kloub, kde byla ta léze toho menisku, ale vidíme to, snažíme se na to koukat jako, tak jestli, jestli, to je zase vřazený správně do té funkce. A to je to, co ty lidi vlastně často ztrácejí a vlastně proč možná si k tomu urazu postupně i došli. Že vlastně já měl takovou nedávno kluka po operaci menisku v ordinaci, No jo, tak sice dobrý, otoperovali mu to, cvičili s ním různý cviky, kde posilovali kvadriceps, to se obecně doporučuje, tam tu ten mediální vastus, jo, potom jsme nepracoval s těma hamstringama, ten ty věci, doporučuje se hodně cvičení na balančních plošinách právě pro, tu propriocepci, to určitě je dobrý dělat a používat. Ale pak je dobrý se podívat zase na to tělo jako celek a podívat si, jestli náhodou zase přesně ten kyčelní klub nefunguje špatně tam, kde to kono a po té operaci, jestli mu tam nepadá takhle, jestli nemá spadlý ten kotník. A na tohle vlastně se podívat dohromady a zase to zapojit do nějakého cviku, kde vlastně trénuje tu nohu v té opoře, což je její základní funkce toho člověka nosit. Takže vlastně i to zakomponovat. Takže tam dát nějaký komplexnější cviky, kde, kde, to koleno vřadí zpátky do, tý, do, do toho pohybu, do té funkce. Takže Super. jako. To je tak. Myslím, to popsal dokonale. Jak předcházet zablokování hrudníku a žeber? No, tam zase záleží, v jakém stavu ten hrudník je, protože můžou být lidi se skoliozou, který mají větší tendence k tomu tam mít ty blokády, mít tam hlavně pocit toho diskomfortu, těch bolestí, nebo jsou lidi, co mají tu hyperkyfózu, jsou lidi, co mají oploštěnou kyfózu hrudník, kde taky ty blokády jsou častý, takže tam to cvičení zase je dobrý přizpůsobit tomu, jak to tělo vypadá, ale obecně mě dobře funguje vlastně udržovat ty rozsahy po pohybu do maxima, co ta páteř moje zvládne nebo toho klienta, každý máme trošku jinak to tělo narostlý, a když to převedu třeba do toho fitness nebo do toho posilování, tak tam mi docela dobře funguje právě ty cvičení, kde mám jednu ruku jako opěrnou a jednu jako tu pohybovou, takže třeba mm -hmm. já když jedu prsní svaly, tak si lehnu na záda a dělám ty tlaky, že do jednou rukou a druhou držím staticky, mm -hmm. protože vlastně pardon zase, že ty, sva, že ty obratle, <laughs> obratle, a to tělo a ta páteř vlastně funguje tak, že když já si vyberu jednu ruku jako opernou a druhou jako pohybovou, tak tím trošku ty rotační síly na ty obratle té hrudní páteře působí a tím já vlastně udržuju i tu rotabilitu páteře, která je důležitá pro zdraví záda. Takže třeba to je dobrý tip, jak to dělat, jak vlastně to udržovat, takže já se snažím, ať jdu jakoukoliv party, tak se snažím aspoň jeden cvik mít takovej, že, že jedna ruka je ta opěrná, ta, co je stabilní, a jedna ruka je ta, co se hýbe. To jsi tady naznačil, když jsme řešili ty disbalance, jo. tak teď jsme se k tomu krásně jo. dostali, co to je vlastně ta jedna ruka, která cvičí a druhá se opírá, jak tam bylo, mm. jo. vlastně jak řešit svalový disbalance. Mm -hmm. Zajímavé. Je to všechno krásně Takže vlastně propojené. jo, je, no. je, to, je to všechno propojené. <laughs> tak tady, za jak dlouho mohu cvičit po císařském řezu, kdy začít posilovat všechny mé břišní svaly a kdy kardio? Jo, jo ještě jenom se vrátím k tomu, k tím, že budu má k tomu hrudníku, tak došlo, že tam jsem chtěl zmínit ještě, jako, že není vůbec smarná práce s dechem, práce vlastně s tou bránicí. Pokud jde o tu prevenci těch blokád žeber, tak to je taky dobrý nápad. já myslím, že tohle je další velký téma dech a dechové techniky, protože já za prvé lidi dechat neumí a za druhý, když se teda naučí dýchat, tak se naučí dechat do břicha a teď vidíš jenom, jak se jim takhle. Tak, a je to břicho. Do předu, do a vůbec jim nedochází, no, že vlastně tak. ten dech má být úplně tak, někde jiný, já všem tak. říkám, tak si s tím zkuste chodit teďka, nebo no, jezdit no, na kole tady s tímhletím typem no, dechání. A nebo s tím staženým břichem, co je no. často dělají, jo, a myslí si, že to je dobře, no. no. Jo, jo, určitě, no. no. a k tomu císaři, na to jsem se ptal kolegyně, která se tomu věnuje, protože mm -hmm. to není, tomu já prostě běžně nemám lidi. To jsem se chtěl zeptat, tím... je, jestli to vůbec padá jako <coughs> do... Spra já Osím. jsem měl lidi, třeba, kteří byli delší dobu po, tý, po tom císařském řezu, takže ano, ty jsem měl, kdy nějaký ty dysfunkce třeba potom jim zůstaly, to, to jsem měl, ale neměl jsem nikoho, kdo by byl týden, dva týdny po té tý, po tý operaci. Mm -hmm. Tak jsem právě kolegyní, která se venuje že ženám po porodu a po, i po tom císařském řezu, tak jsem mi volala, aby mi řekla návod, tak to vám klidně můžu říct, co se obecně doporučuje, mm -hmm. ale myslím si, že jako u všeho je to těžce individuální. Jo? Ale obecně se doporučuje. Uh, že do 6. nedělí by měla být minimální zátěž toho břicha, nechávat tu jizvu, prostě ať se hojí, uh, maximálně používat to, nacikovat, nacvičovat to brániční dechání, možná pracovat s tím pánevním dnem. Potom 6. nedělí, uh, už aktivovat právě ty šikmí břišní svaly, ten transversus, ale ne tak, že budu dělat sklapovačky, ale že se prostě snažím zasítit. jo, a vlastně vědomě jenom zapojovat mm -hmm. ten sval třeba v nějakých jednoduchých pozicích. A až po vlastně po těch třech měsících se doporučuje dělat nějaký kardio, takže prostě nějaký ten běh. Uh, takže třeba, když to někdo má rád, nebo, nebo rotopet, to je až po těch třech měsících a zlehka posilovat. Ale nemyšleno, že v činku, ale tam bych posiloval třeba v nějakých uzavřených řetězcích, to znamená, když ty ruce jsou v opoře na boku, na čtyřech, takovýhle aktivace svalový, to bych si asi po těch třech měsících už s tím lajznul. A ta Plná zátěž se doporučuje po půl roce. Ale když to dáme i do kontextu se sportem, s výživou, s blbnutím, tak ono to zase, zase to zapadá. Prostě šesti nedělí je svatý, jo. tam prostě musí být klid, klid, vklid. klid. Nic neblbnout, nic nedělat. nám na druhou spoustu žen, které okamžitě po porodu, jakmile jim trošku otrnulo, se snažili. Hned hubnout jo. nesmysl, že jo? a opravdu částečně může něco dělat po třech měsících a trošku plnější zapojení po, po těch šesti, jo, jo. protože stejně pořád musím počítat s tím, že ještě i pod v tom půl bych jako žena měl kojit, což nejsem naštěstí, to mě minulo, ale, ale to, to intenzivnější zapojení až po nějaké, po jo, nějaké jo. delší době, takže otázky typu, jak co nejrychleji zhubnout po porodu, tak ty mě přivádí k naprostý mušílenci. Jo, ale ono to, jak říká Jirka, ono je to hrozně individuální. No. Jsou holky, které budou po dvou měsících začnou jakoby cvičit pomalu, ale hodně rychle se dostávají do té střední a jsou vlastně v pohodě. Jo, je to jo, mají, tu, strašně rychlou regeneraci, jo. vlastně funguje, no. nemají ani nějakou diastázu, nic z toho jako problém. je to mm, fakt hodně mm, i o tom, o Ale genetickém. tam furt je tam ta laktace. Já to zase byl ještě z toho svého pohledu. Já nevím, jak jako, ale se, no, jako, jo. Si myslím, že není problém, jako. A já si myslím, že on to je důležitý i pro tu hlavu, že jo, i pro nějakou tu mentální pohodu a tak dále, ta, ta ženská potřeba, tu pozornost přesunout taky na chviličku někam jinam, když z toho by zešílili úplně všichni, takže já si myslím, že to je v pořádku, jenom je to o tom, prostě zvolit vhodnou formu, Vhodnou intenzitu a, a nějakým způsobem i to načasování. Prostě někdo jo. potřebuje toho času víc a někdo o trošku. Méně, jo, trošku no. prostě poslouchat to svoje hmm. tělo. To je bohužel, bohužel, to, co máme, ten zásadní problém, že to tělo už skoro nikdo poslouchat tak, nemusí jo, a pokud nemá jo. nějaký hekovací prsteny, hodinky a další hmm. věci, tak už to v podstatě tak, ani tak, není to je schopen pravda. vnímat. Vím, mě nedávno strašně zarezenovala věta, co mi řekl jeden pacient, který mi řekl: Víte, já jsem tak odpojený od svého těla že ho vnímám jenom, když mám nějaký obrovský průser a fakt velkou bolest. Říkal, hmm? to není možný. Jo? Že, no, to, vás, jo? to, je prostě hrozný. No. Jo, to, já mám, to mám zase s lidmi to sami, když mi tvrdí, že nejsou unavený a tak, tak nebo šťastný, že jsou. A... tak jim řeknu, to popište. To jo. Energii, že? nebo to štěstí. Takže hmm, hmm. já jsem vlastně, vlastně už několik let nejsem šťastný. Hmm. <coughs> je to pravda. No, je to pravda to je bylo hodně hlasitý na mikrofonu. Tak tady tak je... Ještě to v má sluchátka. <laughs> ale naštěstí má ten druhý. Jo. Tady je něco, co jsem životě neslyšel. ale Lze vycvičit cervikobrachiální syndrom? Omezuje mě nejen <laughs> při sportu, ale i v životě. Uh, tak, když to teda v životě neslyšel, tak já jsem si taky řekl, že asi řeknu to ten cervikobrachiální syndrom. Je. Co jsem říct, mi to vysvětlil. Ono, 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 to je strašně široký pojem, pod který se to může schovat dost a těch definic je spoustu, který se na to používají, ale obecně to je stav, kdy člověk pociťuje bolesti v oblasti krční páteře a ty bolesti mu vzhledu do té horní končetiny. Proto to je mm -hmm. cervikobrachiální syndrom. Uh, ale nejenom bolesti, ale třeba i špatná citlivost nebo mravenčení a v některých případech i snížená svalová síla zase. Uh, těch, to je takový obecný pojem. Těch příčin může být víc. Může to být výční, funkční poruchy v oblasti toho CTH přechodu nebo uh, krční a hrudní páteře, blokádou prvního žebra, ale může to být právě zase i při radikulárních syndromech, při utlaku těch periferních kořenů, které vlastně vystupují z té krční páteře. Takže těch příčin může být mnohem víc. A vlastně i podle toho se odpovídá na tu otázku, kde psal, jestli se s tím dá něco dělat, jestli se to dá zlepšit nebo úplně vymizet. Když to bude funkční poruchou, tak to můžu odstranit úplně nejspíš. Když to bude nějakou strukturální lézí, nějakou závažnou, kde prostě mám zase nějaký degenerativní změny na té krční páteři, kde mám služený páteřní kanál, který je tam užší než vederní páteři, tak tam to taky můžu trošku zlepšit, ale ty možnosti budou už omezený. Ty fyzioterapie. to je taky to je dobrý co si říct, věc, kterou si říct, že fyzioterapie není, není kouzelná, není, není, bez limitu a, a prostě vždycky je dobrý u takových stavu, kde jsou ten toho konz, konzultovat s neurologem, ortopedem a tak dále. Takže, takže, ano, u někoho, kdo to má funkční poruchou, to můžu zlepšit a můžu to skoro odstranit nebo odstranit. U někoho, kdo, kde ta strukturální léze je výrazná, tam si tím už nemůžu být tak jistý. Ale když už jsme to nakousli, tak bych jenom chtěl říct nebo navádět k opatrnosti ohledně uh, toho, že vlastně mně se stává často, že lidi vidí svůj rengen, anebo vidí svoje CT, -čko, nebo rezonance, řeknou, já tam mám spondylolízu a spondylolistézu a další takovýhle změny, no to už v životě nebudu zdravý a v životě nebudu žít bez bolestí zad a to nemusí být pravda lidi se dost často leknou vlastně toho nálezu, který na těch zobracích metodách je a přitom, přitom vlastně bez těch bolestí můžou být. A dělali si i rezonance u studentů medicíny a zjistilo se, že 25% nebo docela velký část z nich měla nějaký výřez plotny, ale prostě subjektivně nic nebylo. Hmm. Takže to tělo má obrovský kompenzační mechanizmy, jak se s těma strukturálně změná vypořádat a to, že má člověk nějaký nález, neznamená, že musí do konce života žít s bolestma. Asi tak, Krás, takže jde to zlepšit výrazně u většiny případů. Z osobní zkušenosti naprosto souhlasím. Tak, cviky, kterým se vyhnout po utržení křížového vazu? No, tam jsem právě si nebyl jistý. Jestli ten člověk se ptá, na, když je po operaci toho křížového vazu, protože plastika se používá vlastně u většiny, se doporučuje u většiny pacientů, který vlastně žijou nějaký aktivnější život, to koleno zatěžují a tak, tak tam se doporučuje tu plastiku toho vazu udělat. Nedělá se to spíš, to jsem se dočet u starších lidí, kteří prostě už na tom kolonu nějak to odchodí a pak tam třeba dají tepu kolenního kloubu. A nebo u lidí, co mají to koleno tak extrémně asi osvalený a funkční, že to udrží bez toho vazu. Mm -hmm. Ale jinak si myslím, že ta plastika se používá u většiny, lidí, kterým se to stane. Ale, já, zrovna, ale když tam ten kolen křižový vás, není, tak vlastně to kolo má docela dost sníženou stabilizaci. Ten křížový vás zrovna ten přední má obrovskou stabilizační funkci, že vlastně on zabraňuje to v klouznutí té tý vůči tomu femuru, té kosti vůči té stehenní kosti. Takže kdybych ten vás neměl, tak bych se zaměřil hodně právě na to osvalení a na tu funkci těch svalů. Zase tam ta otázka vlastně je dost individuální, protože u někoho, kdo vlastně ty svaly bude mít tak brutálně namakaný, Hmm. že to kolo neudrží bez toho, bez toho, vazu, tak může dělat relativně skoro cokoliv. Viděl jsem člověka, který vlastně, který mu se nechytnul ten štěp, který mu dělal tu plastiku a normálně s tím byl schopný běhat, sportovat všechno. Co bych si asi úplně nelajs, když bych měl ten střížený vás utežený, by byly třeba dřepy s nějakou těžkou činkou, nebo jakýkoliv cviky na nohy, kde bych tahal nějaký těžký i leg press, cokoliv, kde vlastně ta dochází k ty velký flexi v tom kolením kloubu, tak tam bych si to z nějaký Takže těžký jakýkoliv těžký, těžký, těžký tlakový pohyb strojový. To bych si tyčinkovaj. asi odpustil, kde vlastně bych šel do nějakého velkého pokrčení v tom kolením kloubu. Orte Orte orteza v tom může potom pomoct trošku, nebo ne? tady vlastně v tomhle tom případě by pomohla, že by, by, by trošku zastabilizovalo to koleno a ten posun by vlastně možná zmenšila. Já obecně jinak velký fan nejsem, tak jsme nášli do toho pásu, ale, ale zrovna tady by asi pomoc trošku mohla. Mm -hmm. Já se chtěl právě zeptat zase na um, tejpy? Ne na tejpy, omotávky kolen. Pardon, omotávky. Ptám. Jo, No, ty použí, takhle, když to někdo použije za sen, když to dá nějaký maximální zátěž, to je ty strongmeny a tak, tak dobře, ať se ten klub se stabilizuje tím, a tím sníží riziko právě toho, že mu tam něco praskne, že poškodí tkáně. Okay. Ale mám dost, dost klientů a měl jsem, kteří byli takový ty feťáci těch ortéz a prostě na každý sport měli ty ortézy na obou kolenou yes. a furt to, furt to nosí, no a pak se dějím, že ty kola nefungují. Ne jen zajímalo, já používám bandáže jako na kone, bo, omotávky kolen mm -hmm. a dělám to na, vždycky na ty nejtěžší série maximálně. Jo, jo, to si myslím, že to no, smysl že, má. Jo. To, že máš uh, Je to pověné, nebo to fakt zaizu, Je to fakt jenom psychický, nebo to koleno krásně To já si myslím, utáné. že to spevní ten kloup no. určitě. To jako jo, to, to spevní prostě, prostě mechanicky, když tam ten klub já přitáhnu trošku, tak tam zlepším tu stabilitu, to jo. A na ty maximální výkony, proč prostě to nepoužít? Já osobně uh -huh. to nepoužívám, ale je fakt, že já prostě moc často nedělám uh -huh. žádný maximálky. Já prostě si čím tak na pohodu. Tam je jako zajímavý, že já když mám občas nějaký mírný bolesti kolen, což už tam prostě je za ty leta, tak ty bandáže to brutálně utlumí, ale jo, protože vlastně jako... tomu kou nabídnou tu lepší stabilitu, která vlastně není ještě na těma svalama, těma vazama, takže najednou to zpevníš a může to být taky. Ale dost často ty bolesti kolena v oblasti kolem kolen jsou třeba skyčelních kloubů a tak. To nemusí být přímo problém toho kloubu jako takového. Zajímavé. Tak, přemýšlím, co by tady bylo ještě. Kleská otázka, přítelka bolí záda, mezi lopatkou a páteří. Cvičíme posilně práce v kanclu u PC, plus má větší prsa. No, tak tyhle ty otázky, těch tam bylo, bylo víc, na ty se prostě nedá takhle od stolu odpovědět. To a to bych jenom řekl, ať se přesně ke mně objedná nebo k jakýmukoliv jinému fyzoterapeutu, který se na ní podívá I to je odpověď. A, a přijde vlastně na prostě. to, jaká je ta příčina, to se prostě nedá takhle říct. Buď v klidu, my tuhle tu odpověď používáme velmi často. <laughs> Jsem žena, je mi 32 let, měřím 160 cm, vážím já, 7, vžesně, 70 kg, cvičím třikrát týdně, nemůžu zhubnout. co mám dělat, no, co je špatně. Jo, ano. Jo, jo, jo. Hm. Tak hele, dáme si teda ještě poslední otázku. Nebo pod otázky, my jsme se bavili o těch opaskách, tam si říkal, že jsi pro, pro ty submaximální váhy, ale je tady, jak vzniká pupeční kýla, jaká je prevence? To jsme vlastně nakousli v tom minulém videu, kde ty zmiňoval ten vnitrobříšní tlak mm -hmm. a tu práci toho břicha. U těch kýl tam ty příčiny jsou ta, zase takové, jako úplně, nedá se to jako jednoduše říct, ale obecně vznikají ty kýly, když je nepoměr mezi tím, jaký je ten vnitrobříšní tlak a s jakou sílou potřebu, dokáže to moje břicho vlastně tlačit proti. Mm -hmm. Takže a ten nitrobíční tlak se právě zvyšuje i při třeba nějakých svých víkendech, při nějaké svojej práci, ale třeba i při, i při intenzivním kašli, kdy vlastně ten tlak taky se výrazně zvyšuje a co, co jsem koukal, tak vlastně porovnávali ten tlak nitroběžný, když člověk zvedá 5 kg ze země a když kašle a přitom kašle byl prostě mnohonásobně vyšší. Mm -hmm. Takže, takže uh, to je v co faktory, které znižují ten nitrobíční tlak. Uh, a Potom ta břišní stěna vlastně může být taky oslabená z víc důvodů, třeba když tam jsou nějaký pooperační Jizvy, tak to vlastně už je oslabení ty břišní stěny. Může to být daný i kvalitou vaziva, jako me mezenchymu, takže tam je, je tam nějaká i dědičná predispozice, že se říká, že když to v té rodině bylo, tak tam to riziko je o trošku větší. Může to být u neurologických diagnoz, kde vlastně ty svaly nejsou dobře, dobře zásobeny, takže třeba po mrtvicích nebo jakýkoliv jiných, kde vlastně ty břišní svaly nefungují úplně dobře. Takže když ten ty faktory jdou, so, do, se jdou v ruku v ruce, tak pak k kile může dojít. A když jsme teda nakousli, pardon, tu pupeční, uhum. tak co brániční? Uh, jako hiátová. No, ano. Ta, to vlastně je to, že, že ten žaludek si vyleze nad tu bránici. Tak, ale jestli tam tomu můžu třeba pomoct i třeba s nevhodným sportem a tak dále. Určitě, a právě třeba tím, že mi nefunguje dobře ta bránice, jo, která, která vlastně je taky sval, který hodně lidí zapomíná. A z, a z, a, takže vlastně tou, když já se naučím pracovat, tak to rozhodně bude taky vhodná prevenci ty hiatový herní. Protože ta je velmi častá jako diagnoza, mm -hmm. zvlášť jo, třeba u lidí, kteří jsou nepohybliví, mím toho tak, dělají tak, a tak dále, takže mnohem častěji se setkávám jako... s hiatou herní než s klasickou pupeční kýlou. Takže se dá říct, že prostě tím, že se naučí dobře dýchat? Ano. Do hrozninku nebo tak se to dá posílit. Jo, jo a, vlastně. a naučit to kom pracovat dohromady s tím panelním den, co jsme tady se o tom bavili, tak pak mám docela prevenci i tyhle komplikace. Neznamená to, že se mi to nestane. Mm -hmm. Pro jako, mě, že když budu mít úplně ideální vzory pohybový a budu skvěle zvedat mrtvý, tak že se mi nestane výřez, může se to stát, ale výrazně zmenším to riziko. Tak. Si myslím teda já. Tak a teď, když jsme navet na tu úplně poslední, protože spousta těch lidí řeší že jo, váhu, řeší dech mm -hmm. a jak u lidí, kteří mají poměrně značný množství útrobního tuku, rozhejbat bránici. Když to je ona problém. nemá to je kam problém. Klasnout... To jsem, to jsem ani nezmiňoval, ale já jsem se na tom zase o těch kýlách a diastázách a tak bavil zase s jinou kolegyní a tam mi říkala, že vlastně u těch vložně, že diastáze, to ten rozestup zase jsou před mhm. alby, tak to jsou typicky, to vidím, buď to u žená po porodu, nebo potom a anebo to vidím u starších chlápků, který prostě mají pupek a jsou tlustý. Když to řeknu takhle jako jednoduše. To jsou i ty mladý. A nebo tak. No. A, a vlastně to břicho nepůjde úplně dobře. A tam i tam ona tvrdila, že vlastně opravdu ten tuk mechanicky vlastně roztlačí tu linovou a tlačí ten obsah směrem mm -hmm. ven. Takže je to problém. Tam to množství toho interabdominálního tuku, který tam je, tak určitě tam bude mechanicky překážet. Takže jo, prostě zhubnout. A taky se doporučuje u spousty diagnóz, ale i u tohle se doporučuje ta redukce hmotnosti. Super. On to takový začarovaný kruh potom. Je? Já proto potřebuji, je? abych i hubnul, tak potřebuji mít se správnou hejbat. dechovou techniku. Ta, no. že? Jo? Potřebuji. A, tak, a, a taky se moc hejbat, a když Ale nemůžu to zase nejde. tak, tak, tak. je to prekérka, není to nic jednoduchý. Hmm. A proto potřebuji tu trpělivost, že? Jo? Tak, kterou hodně ní nemá. No. A taky ne. <laughs> <laughs> věk, věk, tě naučí. <laughs> Já myslím, že znáš skvělý. Na to, jak se bál celou dobu toho a připravoval se, jak to vůbec nepotřeboval. No a nakonec jsem si poznámil nepřítět toho nic. Teda. Mluvíš Jsme kniha? Ti to říkali, vyser no. no. na to. Dobře, příště no. příště si jestli už někdy půjdu. jenom jediný co, tak ještě to s tou artrozou. Mě ještě zaujívala jako otázka, no. jestli, jestli můžu. Tam bych jenom chtěl říct, a má, mám to i zkušenosti z klienta, který vlastně má už artrozu kyčelních chlubů, má displázy, prostě ty kyčle jsou takové, že nebudou nikdy úplně OK a že ty bolesti problém bude mít tak i tam vím, že mu ortoped řekl, ať prostě jako dál cvičí, že ta, tam je ta otázka, jak, jak cvičit s jestli je vhodný zvrat ty břemena a tak, tak já si myslím osobně, že ano, ale respektovat ty omezení rozsahu pohybu, které tam jsou, a upravit to cvičení právě na míru tomu, tomu, kam já se dokážu dostat. Takže třeba ten mrtvý tak si zvednout, dát si prostě pod, to, pod tu činku nějaký plošiny, abych to tahal ne z takový hloubky, dělat spíš ten sumo třeba upravit tomu hloubku těch dřepů a tak dále. Takže ale jinak udržovat tu svalovou kondici je rozhodně dobrý, protože i když člověk po té artroze nakonec skončí na té endoprotéze, tak bude běhat o těch franckách a na to potřebuje mít trošku osvalený ten vršek a trošku funkční to břicho a, a silnou druhou nohu. Takže hejbat se, je rozhodně dobrý. A ne, že když člověk má prostě artrozu nějakého stupně, tak se do tom, že bude ležet na gauči a čekat, až mu udělaj novou, pak prostě o to horší bude mít tu hapko potom. Hmm. Ale tak to je, prostě ono se dávno doporučuje v těch solových sportech, když ta artroza je prostě cvičit, protože co jiný pak máte na ne ty svaly. Jako Přesně gauči. tak, jo, tam to, to, to prostě ta solá kondice je důležitá. Shodneme se v tom, že i ta rehabilitace je u člověka, který je v dobré kondici, podstatně rychlejší než u člověka, který nedělá prostě vůbec nic a musí se šetřit. Že? Tu operaci. Musí se šetřit, aby ten organismus nezatížil. Takže opravý opak je pravdou, že ten pravidelně zatěžovaný, ale zároveň organismus s dostatkem odpočinku reaguje na tu fyzic, na ten fyzický stres, což ta operace je, hmm, hmm. mnohem lépe, než ten, kdo na jo, ten fyzický to stres určitě, vůbec to není určitě. zvyklý. Takže Zase jsme u toho, my vyhledáváme stres psychický, se kterým náš organismus vůbec neumí pracovat, pokud se nejedná o akutní život zachraňující stres a naopak se vyhybáme stresu fyzickému, který nás je schopen posouvat pořád někam dál. Takže ten bolí a ten my nechcem. Hezky řečeno. Hm. Já myslím, že řečeno bylo vše. Já ti děkuju, jo, rado, se stalo. Děkuju pozvání. Děkuji za pozvání, Taky. Bylo to skvělé, poučné. Vy, pokud budete mít nějaké dotazy, opět popište to do komentářů. A Pardon, Irko dopise... Jirko, znova ty tvoje webovky, protože si to zaslouží, aby lidi věděli, kde tě najdou. <laughs> Falcon.physio.cz. Tak tam mě najdete. Tam ho najdete. Rezervujete a máte to. Každopádně, kdyby těch otázek se nahromadilo více a ty bys byl ochotný přijít znova někdy za náma, určitě. tak určitě můžeme točit další díl, protože si myslím, že. I v tomhle je spoustu prostoru ještě. Samozřejmě. Říci mnoho a mnoho lidem. Takže to je nás takhle. Snad se vám video líbilo. Mně rozhodně ano. To mě úplně. My jsme se s Petě odpočinuli. Petr. Nemusel tolik mluvit. tak jo, děkujeme a mějte se mějte fajn. Se. Mějte Ahoj. se hezky.